Jenom bych vás chtěl povzbudit tady krátkým svědectvím. Horník evangelista a kazatel velšského probuzení Evan Roberts, který v roce 1904 až 1905 vedl to probuzení, tak se roky modlil a žádal, aby ho Pán naplnil Duchem Svatým. V té době to nebylo tak běžné jako teď, ale on byl průkopníkem toho. A on říká, že jeden večer zažil něco mocného. Jakoby vytržen a neexistoval pro něho čas. Když se modlil ve své ložnici, tak se dostal tak silně do Boží přítomnosti, že se třásl a jeho postel úplně poskakovala. A on potom byl takhle v noci vždycky probuzen Duchem Božím a je napsáno, že většinou to bylo v jednu ráno, kdy Pán ho bral do obecenství s ním. Až to trvalo několik hodin. On o tom svědčí. Byl jsem naplněn nevyslovitelnou radostí a úctou přítomnosti Všemohoucího. Ještě předtím, než cokoliv začalo viditelně, a tam se děly mocné věci, tam tisíce lidí přicházeli do kostelu, přicházeli, dělali pokání, obraceli se, horníci v dolech přestali klít a mluvit prostě, dávali srdce Bohu. Hospody byly prázdny, soudcové neměli co dělat, protože nikdo nedělal žádný zločin.